Ahoj děti, podíváme se na stranu 12, na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný vzájemná poloha kružnice a přímky. Tak pojďme si zopakovat, co všechno o tom víme. Prohlížím si tady ten náčrtek, vidím přímku a vidím tři různé kružnice, to mě napovídá, že budou asi tři různé možnosti. Tak si jedeme představit. Přímka N se kružnice A nedotýká ani neprotíná. Žádný společný bod. Takže tady máme tu přímku N a zde je kružnice A se středem U a opravdu nemají spolu nic společného. Žádný společný bod. Další možnost. Přímka N se kružnice B dotýká jeden společný bod k V. Takže přímka N, kružnice B se středem T a jenom se dotýkají v jednom bodě, v Q. Takže to je druhá možnost. Třetí možnost, přímka N, kružnici C protíná dva společné body, P, R. Body P a R nazýváme průsečíky kružnice a přímky. Takže kružnice C se středem S, přímku N protíná ve dvou bodech, v bodě P a v bodě R a tyto body nazýváme průsečíky. Takže ještě jednou ty tři možnosti. Nedotýkají žádný společný bod. Dotýkají jeden společný bod, protínají dva společné body. Pojďme se podívat na první cvičení. Přečteme si zadání. Určete, kdy se přímka N, a kružnice K, která má střed v bodě B, budou dotýkat, protínat a kdy se nebudou ani dotýkat, ani protínat. Aha, tak, prohlédneme si náčrtek. Tak tady je přímka N a tady je kružnice K se středem B, ale tady ještě vidím jednu Věc. Je tady ještě vyznačená úsečka AB, jejíž délka jsou 4 cm. Tak, úloha A. Aby se přímka N a kružnice K nedotýkaly ani neprotínaly. Nedotýkaly ani neprotínaly. Musí být poloměr kružnice K menší než kolik? Aha, takže tohle je poloměr kružnice K se středem B. Takže tenhle ten poloměr můžeme takhle natahovat, ale nemůžeme ho natahovat až do délky úsečky AB. Aby se nedotýkali a ani neprotínali, musí to být menší. Takže 3 cm 9 mm se ještě nebudou dotýkat. Všechno menší, se nebudou dotý, dotýkat ani protína. Takže menší než 4 cm. Přímka N a kružnice K se dotknou, když poloměr kružnice K bude, to je jasný, přesně 4 cm. Pokud tato vzdálenost je 4 cm, tak aby tady vznikl jeden bod dotyku, tak to musí být ta, ten poloměr přesně ty 4 cm. No, a přímka N a kružnice K se budou protínat, když bude, bude poloměr kružnice K větší jasný. Takže, když bude větší než 4 cm, tak nastane tohle a potom se tady protnou ve dvou bodech a to musí být větší než 4 cm. Takže takhle docílíme, že kružnice se nebude dotýkat, bude dotýkat a bude se protínat. Podíváme se, jestli s tou čtyřkou máme pravdu, je to tak. Tak fajn, takže jsme si procvičili vzájemnou polohu přímky a kružnice a připomněli jsme si, že můžou nastat tři případy, že se nebudou dotýkat ani protínat, budou se dotýkat a nebo se budou protínat.